5. Místo 4. obsadila Andrea Růžičková, Miky Jezdec Eagle Poříčí. Dneska dobře natrénováno, lany a zavedená i to vítězka druhé dnešní soutěže. Lany Novák Pepe, Jezdec Eagle Sandy, následuje na místě 2. Dominika Uzlová Loube, 3. Magdalena Kořínková Kaliope, místo 4. Andrea Růžičková Miky, místo 5. Tereza Kiličuková Gina, místo 6. Karolina Svorová Sněženka, místo 7. Jana Hldová Pacifik a místo 8. Sára Knotková Savana. Připravuje se Tereza Kiličuková Gina. ...44 dobrých bodíků pro Magdalenu Kořínkovou z Kaliope a čas 38,70. Na místě 2. Dominika Uzlová Loube, jezdecký Epona Praha. Že zrovna já si svým panickým strachem ze skákání vyhraju parku. To mě v životě nenapadlo. Na místě 4. Sára Knotková Fabio Lanka. Čestné kolo nám zavede vítězka dnešní 3. soutěže, a to Magdalena Kořínková z Kaliope. Takže mají nám zavádí čestné kolo a připojuje se na místě 2. Dominika Uzlová Loube. Na místě 3. Mirabel Nikol Vagnár Babeta, na místě 4. Sára Knotková Fabio Lanka, na místě 5. Denisa Kurilová Jiskra, na místě 6. Jana Hldová Pacifik, na místě 7. Alžběta Hendová Fiorella, na místě 8. Markéta Krejčová.